Jánošík Josefa Jiskry. A teď bych vám ráda představila Pavla Staňka. No světlo, světlo, samozřejmě. Tak, pan Staněk, tu ho mám. Tak, a tady rovnou řeknu rok, kdy se narodil. Byl to rok 1927. Narodil se v Praze. No a po ránu gymnáziu začal studovat na pražské konzervatoři obor kontrabas. Potom působil jako sbormistr i dirigent mnohých amatérských i profesionálních souborů a orchestrů, jako byl například Československý státní soubor písně a tanců, umělecký soubor ministerstva vnitra, ústřední hudba ministerstva vnitra, divadlo na Fidlovačce, vokální soubor ČKD, symfonický orchestr Akademie muzických umění v Praze. No a v letech 63 až 90 byl šéfdirigentem Ostravského rozhlasového orchestru. Tady spolupracoval a natočil snímky se zpěváky například Dušanem Grůněm, Pavlem Novákem, Marií Rotrovou, Věrou Špinarovou i s hráčem na foukací harmoniku Lubomírem Plevou a samozřejmě s dalšími a s dalšími. Společně s Františkem Trnkou se zasloužil o vytvoření profesionálního rozhlasového závodního orchestru v Ostravě. Působil také jako dirigent Ostravského velkého dechového orchestru Vítkovák. No a samozřejmě vedle dirigentské činnosti se významně uplatnil také jako skladatel a aranžér. A teď k následující skladbě. Tedy ona vlastně není tak úplně nová. Ona je vlastně stará plus minus 20 let. Byla dokonce vydaná na CDčku v Holandsku. A pak nic. No, tato skladba je totiž dle autora a dle odborníku velice těžká a jak sám říká autor, zejména amatérské velké orchestry si s ní nevěděli rady. No a tak jsem zvědavá, já i vy, jak si s tou skladbou poradí ústřední hudba.